že... Vole, straty to... za... Počkej, straty záber, vole, ale... Takže vítajte pri dnešnom vlogu, nachádzame sa vo fanárne, dostali sme sem invite ako celý Entropik. Je to vlastne nová rekonštruovaná časť a budeme robiť nejaké rôzne aktivity, uvidíte ďalej vo videu, takže si užite sledovačku a poďte sa na to pozrieť. Počkej, je takhle to nabíjí, takhle to nabíjí štít. Pustí. Akorát nevidím ten štít nikde. Teď budeme hrát hru, což je vlastně vybíjená ve virtuální realitě. Vlastně v Ázii už tohleto jedou ve velkým a je to první fyzický pohybový e-sport, který se dá dělat. Takže tady budeme tancovat na hřišti, budeme se snažit vybít a máme přitom takovýhle coolový brejle. Hraje se to 3 proti 3, uvidíme, jak nám to půjde. Mně se z toho zatím trošku botá hlava, ale věřím, že tohle je budoucnost. Nestřílí to tam, kam ukazujete rukou, ale tam, kam přímo koukáte. Jo? Takže klasická finta, koukám, tam hážu, tam nejde. Úplně ne. Já utíkám. Ne, tak neutíkám, nejde to. Já si mám 60 let nový. To bylo MG. Prostě MG. Právě si jdeme zastřílet s Lukama proti sobě na dva týmy, dva různý rozlišováky pro nás 8 členů. Každý máme dva šípy, bude to vražda. Ale kto ešte?
Tak já. Start. Teď si určitě nějaký hráče. Enter initials. Počkej. A, B, C. Já jsem tak, já jsem se jako přihlášel. Já si skočím pro ty peníze. Dobrý. Teďka nebude. Ale nechci. Už jo. Jo, jo, dobře. Jo, tak to chci. Nebudou, dojdeme si a já! 3, 2, 1, go! No tak to bylo dobrý, že jo. Na to dlaňa. Já ho mám jenom držet. No, držím. Skválně. Tak pojď, rozpačíš? No. Já ti pomůžu ještě. 3, 2, 1, start! Nevodím, že... Vole, ztráty to... za... Počkej, ztráty záber, vole, ale... Ztráty, pojď! Ty vole, takže... Startujte. To je za postoj! Tři, dva, jedna... Což, jaký postoj? Tady tím postojem, ale... Jedna, teď. To nejde prostě. Tak tady na... co? Hej, můžu si to sundat, prosím. Já tady zapínám konzolu a Bůh ví, co ještě, what the f? Jsme vyhráli, ve fan aréně najdete spoustu různých aktivit, které si tady můžete zahrát s kamarádama. My jsme vyzkoušeli hejdou, taky jsme tady jezdili autíčkama, kdy se zase nasadíte virtuální realitu a přímo vidíte z pohledu toho autíčka celou tu trasu. Taky jsme hráli fotbálek, ve kterém jsme my byli těma figurkama, jako když hrajete stolní, ale my jsme to hráli. Kromě tohle toho všeho, tak je tady i aréna, ve které si můžete zahrát airsoft, nebo si zahrát lukostřelbu, jak Team Deathmatch, nebo třeba Capture the Flag a tyhle ty hry. To jsme si taky vyzkoušeli a musím říct, že to bylo úplně luxusní a skvělý. Takže pokud byste chtěli na Team Building, Fan Arena je to správné místo. Díky moc, že jste si pozerali tento vlog. Doufáme, že se vám aktivity páčily rovnako jako nám a vidíme se u dalšího videa.